Ahoj, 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 já vás opět zdravím v tradičním okýnku mého kanálu, jo. Až v tom videu bych chtěl říct určitě jednu pozoruhodnou věc, která je více než důležitá a tají se samozřejmě jmenuje věcí typu veřejného mínění, která se tady to je vlastně joke na úvod, co by vám zvykem už vlastně z předchůzích mých třech kanálů, kde vlastně, který už jsem natočil a přesto jsem třeba několikrát úvodů, který už jsem říkal, kam to vlastně skládá úvod každého videa tohle kanálu. Ej, to bylo to zase flaška, ty vole. A já se zvytý jako vado, že jo, já se budu dělat to má jedno, ale zvytý zvolený, ale přesto prorokem božím stále jsem, ale to je jedno, ale nebo je to samý, je to výslovně jenom jedna paradigma, ale to je důležitá věc, je třeba záchod, takový záchod, vědě. Chuťovka. Ale vědět, že třeba jako, nevím, jako jsou věci, které třeba nejsou k smíchu, jo. Třeba, víte, někdo jak je tvrdá basom. Já vím, jako, všechno se dá rozdechat tohle. No tak mu proti válce pionierský tábor, ale i tak jako. Lidi, česká basa jako není nic moc, ale proti. A v afganistickému věznění je to celá pohodáče, celá. Jsem zažil teda oboje. A můžu říct, že český vězení proti afganistickému věznění je úplně něco jiného, ale jako tohle se vůbec nedá poměřovat, jo. U nás je to tvrdý pro nás, který se pereme, bitkujeme, kopci zabijeme, nedej Bůh nikdy zabijeme a jdeme si na pamětenou, tak prostě to vězení nám tvrdý přijde, ale pak když jdeme na misi do války do jiné země, jak zjistíme, že tam, kde jsme byli, jak to bylo víceméně Grand Hotel, jo. Což jsem si dokázal v Iráku, kdy už jsem vlastně byl docela pro celé v České republice životem. Já už jsem měl odsezený čtyřletý trest z Běrušic a vlastně, jak jsem měl do toho Afganistánu, že v těch 90. letech, to už jsem měl 4 roky odsezený, ne 4 roky odsezený. A Běrušicích za vraždu. A to je jedno, ale v celku jako nebyla to vražda, teda bylo to odsouzeno jako zabití z nedbalosti, jo, z nedbalosti. Jedno, prostě, 90. let, v dnešní době by to byla vražda jako stehno. Mačetový útok, v dnešní době bych stal mnohem víc, ale to je jedno. Ale důležitější je říct, že dalším věcím, ale pár dní už mi to nebaví, jak končím to video.